ještě já. Milan prostě. Co, už za čas? Ne. Jo, už to natáčí. To máš i mě na tom. No jasně. No ale řekni tady něco, tady nám expert no, přivést nějaký tadyhle artefakt. Přišel jsem k sobě na pokoj, ne? A, nebo k kamarádu na pokoj, je nějaký reprobendy takový docela váže, jako jo. Píšou už 60 let, tuc, litej koš, to se hodí. Pětina praská. Přele doporučuji. Litej koš. To když poblíješ. Litej koš, přivez Janoš. Zblitej koš. Přines takový krásnou věc, jo, podívej. Nějakej cassette recorder. Ano, to je takový SM-ko, ale trošku jiný SM-ko. To je takzvaně jako SP210T, data recorder s tiskárnou, ale kde to může tisknout? Tak to fakt nevím, jako, kdybyste někdo věděl, jako ten papír asi možná můžem zkusit. No, tady máme papír, tak zkusíme. Tady je nějaký printer. Počkej, tady, třeba sem dáme ten papír. Hele, ale ty jsi už ho vytisk. Já už jsem ho vytisk, podívej, to tam dáš a už ti to vytiskne. Tak tam ne. Tak data tam, recorder? To prostě nikam nejde, no. Prostě je to takový rozbitý, no. Zas přivez krám. Je to krám, no. Ale má to tenhle knoflík, který zrovna potřebuju. Kdyby měl někdo deklíček na to s BT-stovkou, tak ho nutně potřebuju. To nepotřebuju, já chci BT-stov na to. Jo, mně stačí deklíček a BT-stov. Nic to už nepotřebuju, zbytek mám tenhle poťák, nepotřebuju. Tak, a tady mě kamarád donesl kore, pro Benisova. Těžká jak kráva. Debil mi to dal tam, takže to nemůžu ani sundat, protože těžká jako prase. Teď budete svědky, jak při sundávání reprobendy rozmátím ten panel. Takhle ji musíš vzít a to nejde prostě, jo? A takhle si to dáš, těžká nejde uzvednout ani, jako jo? Jindro, nechceš mi jít pomoct? Jindro, pojď mě pomoct toho reprobendnout. To je těžká jako prase. Opatrně jdej dolů. Opatrně jdej sem. Ukáž. To je těžká reprobendna jako prase, prosím tady závěr jako. Pojďme se, co je v tom za repráky. Jaké repráky? To je z polystyrénu. Aha. To bude dobře hořet. Tak to není moc těžký. No to nebylo jenom těžký, ale tak jako víš co, tak vypadá to líp, když tě vyštěš. Tam je ti tavičko, tady je to propíchlý. To je druhá reprobendna. Je to dobrý. Připojíš to tady k solárnímu panelu a jedeš. No, to je audio solární panel. No, hraje to podle toho, jak svítí. Frekvence 1/24 hodin. Je to taková krásná. To hraje solární. Právě pak dobrý basy, že jo, když to máš připojený k tomu solárnímu panelu. Tady máš hornu, tady máš sračku, tady máš basák. Audio systém, to je taková zelená věžový audio systém. Tady máme Hi-Fi tuner Tesla. Taky zajímavá věc. Podle mě nebude fungovat, jak znám Janošíka. Tady máme další systém. Tady máme systém prdel. Tak když si to dáš, tak máš barevnou hudbu. Tady doporučuji vyměnit za gramofon. Tady v tomhle místě gramofon vůbec nerezonuje. Pač se tlumí vrchní bedna od spodní, když je zapojíš paralelně. Jo, to je výhodný, si dá také mezi reprobedny ten gramofon. Tak si dáš bokem tu těžkou bednu. To je z polystyrenu, aby se mohla dávat na gramofon, aby si vychrala pryč. Pak nerezonuje, že jo. Pač když jedna mlátí nahoru, druhá mlátí dolů, tak se nemlátí nikam. Když jedna mlátí doleva a druhá doprava, tak to spadne. Prostě tam sčítání těch vln. Abys na to viděl, jo. Je to výhodné. Oni se docela hřejou na 12V. Ale jsou na 12V, ale na 12V se hřejou. No schořej na 12V. Ta tolerance odporu, to spočítali jako... Na 12V ten 150 ohmový odpor, tady je vidět, 151. Bohužel nelze ostřit, protože se u toho... Měl bys to dát blíž. Děkuji, nevidíme nic. No prostě jako 5% si řekl Číňan, no tak to bude 159 ohmů. Tak to spočítal na 159 ohmů, že to je jako na 12V dobrý. Má 141, no a to je tak spíš na 7. To ta ledka pak nesvítí a pak nemůže skořet. Tady je audio kabel. To je redukce z USBčka. Když chceš mít chytrej USB
ten adaptér síťovej, ta síť, jako normálně síťový adaptér koupíš, jo, připojíš ho sem a tady tím se připojíš na síť. Jsi to... na síti, jsi online, můžeš mít Babišovu pokladnu. Je to jo, ne. 230 V je všude, internet na vesnici nemáme, kor na Moravě. Tam není už vůbec. Myslíš, Babiš malou obchodníku se zbavíš? Jo. Babiš. I sám Babiš. Konec záznamu. Začátek.